se. Pokazil, pardon. Rozebereme ji jak pucle. Jo, Ježiši, totálně, možná, totálně no, si tě tam ugrillujeme. Kluci, začínám se potit, nevím, jestli to je z vás toho, jak jste sexy. No. Celá horko tady. Ty vole. Harka. Jsi dobrá, Adri. Už teď ten podcast byl dobrý, vlastně, i kdybychom teď skončili, už tak to bylo. Děkujeme. Dobrá. Toto byla Adri Brabencová, děkujeme za návštěvu. Já děkuji, mějte se krásně. Zdar. Ahoj, právě si díváš na nový díl podcastu Na rovinu. Opět bez Davida, protože prostě ty žaludeční potíže trvají. No, je to špatný s ním, s tím klukem. A dnešním hostem je Adri Brabencová. Hello. Otec, prosím. Influencerka, tiktokerka. Ježišmarja. Fitnessačka. Fitnessačka, jsem chtěl říct. Hlavně, tam ano, jsem čekala. Ano. A blondýna. A blondýna a velice, musíme říct, příjemná holka. Takže sympatická, příjemná holka. To jsem teda nechci poznat z těch 5 minut ještě, já, ale... Já už se Adri znám, takže jo, musím říct, že rozhodně jo. Mm-hmm. Takže Adri, vítej u nás! Děkujeme, že jsi přišla. To je tvoje premiéra, že jo? Je to moje úplně jako premiéra, protože já jsem nikdy v životě v podcastu nebyla. Fakt jo. A těšila se? No a to je přesně to, co my potřebujeme tohle. To je přesně, my jsme se o tom bavili, že... Ne, ostatní podcasty, že berou jen ty lidi furt ty dokola. Furt víš, protože samý. Oni jsou hodně sledovaní a, jsou známý, no, a furt to samý. A my chceme je trošku odlišní, takže... Mm-hmm. Že jsme rádi, že jo. Jsi vlastně dneska úplně jako v prvním podcastu zrovna u nás, to no, je bomba. No, já jsem sama na to zvědavá, co ze mě jako vytáhnete dneska všechno. Představili jsme tě dobře, nebo bys něco chtěla o sobě dodat? Hele, asi bych úplně neřekla, že... Influencerka. Já tady to oslovení jako takový být, nemám já úplně taky to nemám jako ráda. Ale seš, jsem za mě tvůrce. Seš. Jsem tvůrce. Jsi influencer. Jako a tvůrce nějakým způsobem vlastně je i influencer, protože vlastně jako ovlivňuješ tou svojí tvorbou jako, nějaký jasně, lidi. Jasně, ale já jako influencera jako takový doufám, že mě v tom lidi berou jako v dobrém slova smyslu. Mm-hmm. Samozřejmě. Jo, že prostě no jasně. Dělám normální věci. Tak to jsi vlastně jak David, ty ho taky berou jenom dobrým slova smyslu. Jo, rozhodně. No. Je sranda. No jinak asi bych nic už jako extra nedoplnila. Asi jste mě vystihli naprosto perfektně. Jo, to jsme a rádi. Tak ty máš, kolik máš na TikToku? Přes 80? 83? Asi plus Tosky? Minus teďka a Instagram mám 25. To dobrý. Takže proto taky se nechci úplně označovat jako nějaký extra influencer. Jo, tak to máš Instagram... No, ne. Ale tak za jako, mě, to už je dobrý. Za mě je to veliký. Jo, to už je hodně. A to jakoby ten TikTok, to máš na poměr TikToku a Instagramu máš celkem dost na Instagram za mě. A tak se žolka tam je taky trošku já mám víc na Instagramu než na TikToku. Hovno. Jo. Fakt. Jo. Já mám 37 na Instagramu a asi 31 na TikToku. A já TikTok ale počkej, nevím, ale, já mám, ale, já mám TikTok asi 2 měsíce, nebo 3. Ale počkej, já mám málo. Dobrý, no, ale ty shorty, to ti dali, jakoby to dávali lidi, random? Jo, to dávali lidi, to já jsem neměl v tu dobu ještě vůbec účet. No, já bych měl přes 100 tisíc, no. Ty to kdybys měl. Já kdybych měl svůj TikTok tehdy, když jeli ty videa, ano, správně, tak jsem měl, víš, že mi to hodně lidí říkalo, udělej si TikTok v tu dobu. A já říkám, to nebaví ten TikTok, no ale jako měl jsem to udělat, no a to je jedno, já to neřeším, jako, takže nic nejde. Ne, ale tak za nás prostě... Jak jste se vlastně vy dva vůbec poznali? Ty jo, no, Lukáše. Ne? Jako bylo to ještě samozřejmě jako... Tam, pak vlastně no, na ty pár, na těch hajzlech, ne, jak jsi no, říkal. No, těch 10 vteřin. Ty vole, to je ono. Nějaký extra detaily, ale jinak jakože pro lidi jsme se potkali u Lukáše. Potkali jsme se vlastně při natáčení. Ano. Vlastně pro Entropic, děláme teď takový videa, točíme ještě právě s Jenisem, s Nenim, s Venice, takže děláme takový videa a vlastně Adri jsme tam několikrát měli a vlastně ještě mít budem, takže ano. A jak jsi tam vůbec objevila, není ten lidi pro co? Já jsem myslel, že Entropic je lidi, co sem paří prostě. Ne, vůbec. Tak tam je právě, že jo, tam je i Neny, že jo, ten vlastně ne, taky jako... Neznám. Rapper. Aha. Neznáš písničku? Jo. Hey seniorita, já chci Range Rover. Jasně, že znám. Jo. Tak Neny, ten tam s náma taky je právě a to... Tačí i ta, Véňa vlastně. Ano, Venice. Jestli od Lukáše Práži. To je od Práži, taková přílepně krásná holka, ti ukážu. Bývala. Bývalou ne, znám současnou. Ona je současnou? Lukáš má přítel. Ne, nemá volně. Ona je z toho, někde z Asie. Tady ta. Někde z Asie. Nevím. Krásná Aziatečka Venice. Třeba... Pozor, ne, a hrozně. Jo. Hezká, pěkná, hezká. Pěkná, moc pěkná holka. Nemhodnotit? 10. Tak mi dávám 10. Ty vole. Okej. Takže vlastně tam odsaď se jako znal jsi třeba, znal jsi Adri předtím, nebo ne? Jo, znal z TikToku, znal jsem z TikToku, jo, znal jsem, jo. Ty jsi TikTok neměl?
Mám, já už mám TikTok několik měsíce. Měsíců. Ne, tak třeba 4 mám, no. Ale takhle, počkej, já jsem neměl jakoby svůj účet jako TikTokový, ale na, já vlastně jako měl jsem TikTok a koukal takhle. Jsem na něj, jo, okay. Ale neměl jsem založený účet v podstatě, jo, jako jo. Já znám třeba Adri díl než tebe. Fakt? To je co? Tak to už je dlouho, viď? No, no a to by mě zajímalo docela. Já jste se tam psali, nebo já jsem, ona jí to hrozně zajímalo, já jsem říkal, že ne, nech se to na podcast. Protože my jsme se vlastně potkali na té tiskovce, jak bude ta hokejová bitva, jak bude mít vlastně Lank s Vláďou Houškou. Na té tiskové konferenci. No ta byla teďko. Tam tě zvali, ale nepřišel. Já jsem zvali, já jsem nakonec, já jsem to nedával. No. Já vím, že ty jsi tam byla jakoby i vedle, jo, jo, vedle toho, já jsem Brabenčuk, to viděl. Brabenčuk, jo, jo, jo. Protože Vláďa jsi to vlastně vzal svůj tým a Nicholas Jelikož má prostě tam hokejisty a kluky z celého světa, tak samozřejmě nemohli jakoby dorazit jenom na tu tiskovku. Jo, jo, jo. Tak říká, hele, prostě vezmu si svůj tým. Jo. No, ale vzal si tam samozřejmě i svoji fyzioterapeutku a vzal si tam mě jakožto. Jo, jo, jo. Kondiční trenérku, ano. A to je dobrý. No, takže vlastně jsme tam měli ty mikiny jako serpentína, jako bylo to docela fajn, bavilo mě. Já jsem na to koukal ze záznamu, potom kousíček jako na YouTube jsem to viděl, no. Jo, jo, takže bylo to docela záživný a tam jsem vlastně s Benji poznala jako úplně poprvý. Tam to bylo poprvý face to face. Jo, jo, jo. Ale jinak... taky jsem ho vlastně znala čistě jenom přes ty sítě. Ale ona mě znala až jakože od La Fallenu, ne asi? Myslím nebo si, nějak že po? Jo. No během. Ještě vlastně předtím jsem tě zaregistrovala kvůli fitku, protože jsme chodili do stejného, že jo? Ty jsi mě zaregistrovala? Zaregistrovala jsem tě, ale nikdy jsem... Fakt? Já nikdy jako neoslovuju takhle kluky, jako já vždycky třeba natočím nějaký... Já vím, že jsi mě tam potkal, a to bylo všechno. Říkám, ty vole, to je ono. Vždycky natočím nějaký TikTok, jakože dneska oslovím svýho Jim Crushe, haha, ale jako já reálně na to nemám nikdy koule, že bych přišla za klukem a fakt řekla, ne, nemáš. Ne, nikdy. Ne, jo. Nepřijdu za klukem, jakože čau, dáš mi. A kvůli čemu, jakože jako necítíš se jako... Fakt? Já se hrozně bojím odmítnout. Ty jsi to dělal? Já jo, jsem chodil za holkama. Jo. No. Ale musím říct, já vlastně taky jsem to dělal. Ale myslím, že počkej, za mě, že jo, když já jsem byl jako vlastně ve vašem věku, tak jsem jako nejeli, jako no, nebyl jasně. Internet vůbec ale ani. Ale to byla skvělá doba. To bylo super, takže jsem normálně fakt jako oslovil člověka. To byla skvělá doba. Někde. Tak neměl bys čísla. Tak nebylo to bomba, bylo to bomba, bylo to fakt ale dobrý. Jakože já nevím, mě to třeba hrozně jo, mě taky, mě taky. V dnešní době je všechno hrozně jako snadný. Je, přesně. Taky, přesně, já Stydlín neoslovím kluka ve fitku, ale můžu ho začít sledovat, počkám, jestli on začne sledovat mě. Následně můžete like. Jo, přesně. Pak začne lajkování příběhu a to už no, je vlastně vztah. To už je vztah, no, to už je chození. To už skoro chodíme, yes. No, jasně. A jakmile si napíšete zprávu, tak to už je sex. A takže ty jsi vlastně takhle, takže jsi to neudělala vůbec zase jako nikdy, jo? Že bys třeba fakt jako takhle přišla s nějakým klukem. Ne. Ahoj, já jsem Adria. A takže ty jsi mě zaznamenala a to bylo na té Bílé labuti? Já myslím, že jsi tam viděl snad jen jednou nebo dvakrát. Nevím. Tak ty jsi taková výrazná, ty vlasy hlavně. Výrazná, ty jo, já vždycky chodím. Vlasy a von. Vlasy, ale pod pasem kudečka nemáš. A venku je zima, koukám, ne. Ale, ne, já vím, že Adri je taková právě, že jinak bych si jako to asi nedovolil úplně, ale vím, že Adri je taková jako, že to srandu bere, takže... No ale to chci říct, takže ty zaznamenal jsi chvíli předtím. Ano. Protože já jsem ji zaznamenal už hodně dávno, protože ty jsi byla v Misce. Mhm. Kdy to bylo? To bylo do 15 let nebo něco? Hele, tak já řeknu takovou short story. Mhm. Když mi bylo 15, tak jsem byla v Dívce Talent, to byla taková... Něco jako Miss, ale šlo tam právě převážně jakoby o ten talent, co prostě v sobě máš. Tancování? Bylo to, bylo to do 13 do 16, nějak takhle. Takže takhle. Myslím, že když mi bylo přelom 14-15, tak jsme měli vlastně krajský kolo, to jsem vyhrála, to bylo super. Pak jsme měli semifinále, to jsem postoupila a pak bylo republikový a tam jsem byla třetí. Ale super na tom bylo, že nikdo neřešil vejšku, protože já mám 1,65 m. Jo, jasně. No, takže to bylo fajn. Potom jsem byla v Miss Junior. To bylo 17. A to bylo furt ten talent něco? Ne, to už byla jiná soutěž. To už byla prostě vyloženě okay. Miss no, Junior. Jo. To byla prostě zase jiná soutěž, tady to bylo 17, to jsem taky vyhrála. A máma, ty vado, jsi šikovná, tak prostě běž ještě výš, ne? Říkám, a já už ty ambice, ne? Jak prostě vyhráváš, no, jasně. To, tak nejsi zvyklý moc na to prohrávat. No, když to řeknu blbě, tak jsem šla teda do tý, jakože Miss Czech Republic. No jo, jenomže. Já, 1,65 m, viď? Jako byla jsem hubenoučka, hodně v tu já jsem fakt měla třeba 50 holčička prostě. Kilo. A ještě jsem holčička. Hodně, ještě, no, ale pozor fakt, na jazyk. Fakt jako pídí. A to by bylo 18. Aha. No, takže pamatuju si, že na to, na ten casting vlastně jsem taky hrozně jako hubla, jako hodně, říkám si, furt se s někým jako porovnám. No jasně. No a pak bylo semifinále,
a šup, hned mě vyrazili, ne? Moc jsem to jakoby nepobrala úplně to, jak to tam funguje, protože tam vlastně první věc, tak představíš se, řekneš tři věty, projdeš se v plavkách tam zpátky a bylo nás tam třeba, já nevím, 100. Jo, a na základě tohohle z toho už oni... A oni 70 vyhodili. Jo, takhle. Vlastně za těch pár vteřin, dá se říct, jako... Takže říkám jo, si, že, takový... že ty holky prostě nemají ani pořádně šanci poznat. Se trošku projevit a to... A ještě věc, co mi jako vadila, že když jsem šla v těch plavkách, tak reálně, jakože já nechci házet špínu tady na to, protože... Házej. Řekni, jak jsi to cítila. Na rovinu. Na rovinu. Přesně. Ale prostě seděli ty porotci, byli tam samozřejmě ty, co to založili, ještě nějaký jako influenceři. Byla tam třeba ty vole v porotě Laduška. Aha. Byl tam i Tommy. Jo, Tommy vlastně, to je pravda, Tommy ten tam, jo, jsem koukal, jo. Ale reálně, tak když jsem porota, tak se dívám prostě na ty holky, co jdou. Je to aspoň slušnost, ale reálně já jsem šla a půlka poroty takhle, anebo byly na telefonu. A já říkám, dobrý den, tak jsem tam pozvala, říkám, jsem tady, asi si pozvu sama pro sebe, víš se. No nic, tak jsem se otočila na podpatku a šla jsem do prdele, že jo. No, takže to mě trošku jakoby naštvalo a pak i svým způsobem jsem hrozně ráda za to, že mě vyrazili, protože kdyby mě tenkrát nevyhodili, tak si myslím, že dneska nejsem tam, kde jsem, že bych se vlastně nedala na takovou svou fitness cestičku. Jasně. A věnovala by ses možná spíš nějakému takovému tomu jako modelingu, těm směrům, ano, ale ano. Teď vlastně si jedeš to cvičení a je to možná přesně i pro tebe jako lepší, viď? Cítím se hrozně líp, no, jasně. Na svém těle, tak v hlavě je to prostě i ta komunita je mnohem taková. No tak to je jasný, no jasně. A nebyla s náhodou v tým místě s Gabčou, Gašpárovou? To jméno mi něco říká, ale popravdě musela bych asi... Neznáš, od Petra Havránka. Taky co je v Lafalendu? Byli v Lafalendu. No, nebo teď. Ne, takže jste se nepotkali. Ne, myslím, že ne. Protože já jsem mě zaznamenal tam, víš, co jsem dřív dělal. Když šel se taky, my jsme stejný ročník, ne? Jsi dva jednička? Dvojka. Já jsem měla dvojka. Nula dvojka, no tak jsme skoro stejný ročník. No, každopádně, v tu dobu, teda to bylo kolem těch 15 let. Teď myslíš tu dívku Talent? No, nic když takového miska, nebo... Jo. A já tam si pamatuju. A možná jsem, prostě hledal jsem, vole, mis, něco prostě, hledal jsem misky. Prostě chtěl si mít misku nějakou, prostě, no. Ne, hledal jsem, kámo, abych se v životě, já jsem na to vždycky díval, říkám, ty vole, a jako abych se v životě neho, já jsem kámo do 18 let neoslovil holku, jako já jsem se bál, i když jsem si když jsme se měli dát někde sraz, jsem z toho v prdeli, vole, jsem byl nervózní, nic jsem neřekl, šel jsem doma. No jo, byl jsem s takovou venku, vole. Víš, jak kluci, vole, si děláš čárečky, ano, jo, no, jsem venku, vole. takže já jsem dělal to, že jsem se vás našel a pak třeba asi našel jsem top 10 a follow všem. Jo. Absolutně až všem, kámo. Třeba se jedno ozve. No to nikdy, ale to je jedno. Ale pak právě, že vím, že jsem takhle začal sledovat Gabču Gašpárovou a ona má teďka skoro 5,5 milionu na Instagramu. A já jsem začal sledovat ještě na 2000. A pak najednou Love Island. Najednou já taky lafajn, najednou se potkáme tam, vole, jo. A najednou spolu točíme, ty vole. Takže já jsem k tomu přišel tak, že tohle z toho, pak to jedno videjko mě naštvalo, tak jsem přestal, no a... Jo, to bylo to si vlastně říkal, že si nějak protože, přestal sledovat Adrii. Já jsem ji sledoval, všechno v pohodě, že jo. Ne, jsem mě nikdo nic nezareagoval, prostě nic, to je jedno. Ale pak, písnička jaká to byla? Hlavy na hlavy, hlavy na hlavy. To robě nazvutá. Aha. A kámo, tady... přísahám, ona nedávala nic jiného na storyčko, na Instagram, než toto. A já se musím hnedka ohradit, proč. Jo. To je jedno, ale díky tomu, jak už mě to sralo, jak tam bylo furt, říkám, a ne, už mě to jebe. Už jsem unfollow, kámo. Ale, no, teď se ohraď a pak budu pokračovat. Dobře, tak já se jenom rychle ohradím. To bylo vlastně proto, že já jsem se znala s těma lidma, s těma tvůrcema. Aha. A oni mě právě poprosili, že věděli, že se rozjíždí prostě TikTok a tady to, abych to tam prostě nějak hodila, abych neudělala nějaký trend, abych na to vymyslela nějaký pohyby, tady to. No takže samozřejmě, hele, to bylo moje první video na TikToku, já jsem tam měla, že nula sledujících. Na Instagramu, já nevím, třeba 1500, prostě prdlajc, že jo. No, takže jsem to tam přidala a vím, že jsem to právě přidávala i na Instagram a repostovala jsem ty lidi, kteří to tančili stejně jako jo. Takže proto jsem to tam házela jako... A bylo tam toho prostě hodně, no jasně, no. Často. No a Zmíňovi prostě bylo to toho jako prostě jeblo. Ruplo a... Kámo, jí sledoval třeba 3 roky a pak mi udělá tohle z toho, chápeš to? No, to je hrozný, ale... A chytlo se to, že asi? No jo, protože strála všude, to bylo... Chytlo se to, protože mi to vylítá. A protože pokud jsi mě vadila, furt, ty vole.
Tak sorry, že jsem ti vadila, tyjo. Ne, ale potom jsem si všiml, že začínáš cvičit a děláš právě tohle, když jsi přešla na tu fitness. To dělám poslední dva roky, no. A to k tomu jsi přišla sama? Chtěla jsi prostě... Jo, hele, já jsem se fakt jeden den jsem si postavila jako před zrcadlo. Říkám se, hej, tak to je hrozný. Říkám, to je fakt katastrofa, že prostě mi úplně lezly jakože extrémně prostě tady všechny kosti a tady jo, to ještě po tý mys, ne, jak to... Jo, jsi byla hodně hubená. Stres, všechno tady to. Takže říkám, a dost, začínám prostě jíst a začnu cvičit tady to. A to je takovej ten den, kdy jako člověk se kopne jo. A najednou úplně, že se změní celý život o 180 stupňů. Jasně. No, takže jsem řekla kamarádovi, protože on tenkrát dělal nějaký snad trojboj, jo, že dřep, bench, tady to, že byl takový to. Říkám, hej, pojď mě trénovat prostě, prosím. A on, no jasně, není problém, Adriánko, víš, jo, takový chlapak. No, takže vím, že jsme spolu trénovali nějakou dobu a mě to hrozně chytlo v tu jako dobu. A pak jsem v tom jakoby pokračovala a díky tomu, co on mě vlastně naučil, tak jsem byla schopna si sestavit postupně i tréninky sama. Mm-hmm. A samozřejmě musím říct, že jako TikTok a celkově ty sociální sítě, tam se taky dozvíš hrozně moc věcí tady o těch jako věcech. Takže samozřejmě furt se mám co učit, neříkám, že jsem jako perfektní, budu si chtít třeba udělat trenérský kurz i do budoucna. A zatím furt to má takový vzestupný nárůst a že jako jsem ráda, že mě to baví. No a že to svým způsobem baví ty lidi. Mm, to je super. Jo, ale jakoby ty videa máš hezký, že? Děkuju. A už jen to vůbec, že jsi začala, víš, že, nebo taky, no, že já cvičím prostě o 14 a v životě bych si nevolen natočit. Vždycky jsem se natočil třeba maximálku vole na bench, víš, jenom natoč mi to. Jasně, jo, vole, mám to. Pak jsem to ukázal kámoši, říkám, čum, vole, to by tak. Jo, taky jsem dělal. To bylo všechno. Ale já jsem taky TikTokám, já jsem to neznal třeba do... Minulý rok jsem nějak začal s tím, že jsem tam dal něco, ale do té doby jsem to ani neměl, víš, že stažený a no, jsem nesledoval, takže vůbec. Ale vím, že pak teda jsem to nějak jel a ty jsi mi tam vyskakovala furt. A tu už jsem, já nevím, ani jsem tě sledoval, ale už to bylo v pohodě. Už to nebylo. Tak jsem ráda. Už to nebylo. Už mu nevadím. Už to nebyl ten taneček, ty vole. No ale a jako ten taneček byl asi dobrý, jo, ale. Jasně, no, když toho bylo moc. Čeho je moc, to je příliš. No, to je jasný, no. Ale počkej, to mě zajímá, Adri. Jsem vlastně někomu koukal, že ty strávala i na Instagram, že tam na tebe někdo reagoval, jakože jsi chlapská. Jo, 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 jo. Hele, tak co tady na to třeba, jako, jak, co bys jo, na to já jsem, řekla? Já jsem přidala vlastně, jenom kdo jako neví, tak jsem přidala videjko, kde vlastně jsem napsala něco, že jako za poslední dobu nevidím svůj progres a pak jsem tam dala dvě fotky právě. Jednu tenkrát, když mi bylo, já nevím, 18, z nějakého focení, kdy jsem byla fakt jako špejle, totální tyčka, no moje špageta, že? A vedle toho teďka poslední fotku, nějakou prostě z tréninku, kde jako samozřejmě jsem byla napumpovaná. No, to se vždycky dělá, že jo, jasně, to se vždycky dělá, až na konci tréninku. No, takže to jsem přidala a nějaký týpek mi tam napsal, že tak krásná slečna ze sebe udělala chlapa, je to až rovná se asexuální. Něco takového tam napsal. Teďka nevím, jestli to cituju úplně správně, ale plus mě. Něco takového, jo, pamatuju si no, to. No a hele, jako pro mě to je, že Adri, dobrá práce, no, prostě, jasně, jako, jasně. Že víš, že někomu se lidi prostě smějou za to, že je hubený, někomu za to, že je prostě trošku širší, tak jasně. To. A u každého si jako dá něco, se dá něco najít, no jasně. Jako hledají to, že budu vypadat jak chlap, přitom... Ale jako já, když se na tebe jako, podívám, tak mi to absolutně jako nepřijde, jako, že bys byla jako chlap, jako, jako, ale jako zda, ale jako teď zda. Já, teď jsem se bál, co z tebe vyleze. Jo, takhle, ne, jakože, ale jako ani zdaleka ne, jako, víš, jako, že asi k tomu ani nepřibližuješ, já nevím, co jako... Kdybys vypadala, jak já nevím, jsou ty, že jo, jak oni... Bikini fitness. No, třeba bikini fitness a jsou pak takový ty známý, že jo, ty kulturistky a teď viděl, jak se jmenujou. Zdena... Věra Mikulcová. Ježiš, Věra Mikulcová, tak to už je úplný extrém, to je chlap, reálně. To je jako, sorry, to je chlap. Ale jako, když je šťastná, jak chodím do fitka, ty vole, jak mě chodím do fitka, já jsem z hlavy, je skvělá, je úžasná. Jo, ne, ale jakože... Je úžasný, je úžasný. Je úžasný, ale když se na něj podíváš, tak je to prostě chlap už, jo. Ale jako pokud je šťastná a to tak jako nic proti, mě to taky uprdele, jo. Jako nehejtil bych to nikdy, ale no, to už jako vypadá chlapsky, jo. A ty si cvičíš, jako že cvičíš nebo máš nějaký soutěže nebo plánuješ něco? Hele, já jsem třeba ty bikiny, chtěla, ne? Chtěla jsem, hrozně mě to lákalo, protože se mi to strašně líbí, ale takhle. Je to masakr, ne? Docela jako taky... To za prvý, prostě asi úplně nejsem odhodlaná aktuálně k tomu, že budu prostě makat dřív x měsíců dopředu, držet strava, extrémní deficit, jenom proto, abych dva dny nebo tři dny v tom týdnu, kdy jsou závody, vypadala fakt jako, že eňuňuňu špita. No jasně, no jasně. No. Zároveň dost často se stává, že prostě ty závodnice třeba ztrácejí prostě menze, začínají vypadávat vlasy. To je pravda. Tady to prostě...
to je další věc. A třetí věc, no, že půlka z nich sype. Teď jsem to chtěla říct, že to je další věc, že aktuálně, když si stoupneš na prkna a máš tam holku, která se občas něco píchne nebo něco sípne, strašný rozdíl, viď. Hele, můžeš říct jakkoliv chceš naturálně, no, jasně. A stejně nebudeš vypadat jako to ne, nikdy, to prostě nejde. Jo, jo. Takže si říkám, že hele, mě to cvičení prostě baví a nepotřebuju to asi úplně hnát. Ventilovat někam extrém, až takhle úplně, no, toho, viď. Takže jako já jsem vždycky byla hodně ambiciózní člověk, respektive furt jsem, ale asi tady v tom odvětví soutěžit prostě nebudu. Jo, prostě baví to mě to. Jsem ráda, že jako je to prospěšný vůči mýmu zdraví, že se líbím prostě i víc teďka sama sobě a že do budoucna třeba, když budu mít ten trenérský kurz, takže to bude moc pomoct třeba jako i ostatním lidem, což je jako fajn. No, ale závody aktuálně teda jako neplánuji. Jaký máš třeba názor na Filipa Grznára? Ohledně cvičení. Ohledně cvičení. Protože já třeba jsem na něj, že já když jsem začínal cvičit v té 15, tak tady byl jenom on. Angel začínal. Jestli Lišák, možná ještě ani ne. Možná už jo, nevím. Ale on a Aleš Lamka. Tyhle ty dva. Jo, Aleš Lamka. A myslím, že ještě v tu dobu Tomáš Lukáš, ale tam se dovolil, tam byl beef jak svině. No. Ale hele, Filip Grznár, když začínal, tak měl taky takový to své boom. Jo, všichni věděli, kdo to no, je. Jasně. A tady to. A vím, že právě ho tenkrát i sponzoroval jako Czechvirus, se kterým teďka jako ty spolupracuješ. No, ale potom, co začal jako vyvádět a pak různý ty kauzy, jako jo, co on dělal, tady to všechno, já si myslím, že o tom asi na to kašli, ale čistě, cvičení, potom. Hele, já jsem koukala, že on teďka začal natáčet na TikTok, jo, nějaké tréninky, nebo tréninky, nebo on říkal prostě něco, že jo, třeba cvičení. Čau, svině, dneska jo. Si ukážeme, jak cvičit bench prostě. Přesně, přesně, třeba základ, nebo cviky na prsa, že stačí ti bench, vole, kliky, vole, takže, hele. Já nevím. Za mě ať si každý dělá, co chce, já nikoho nechci úplně odsuzovat, ne, asi všechno říká na 100% správně. Samozřejmě potom, když se podíváš, tak nějaký ty reakční jako videa, ať už třeba, jestli David Kajuch znáte, prostě výborný fitnessák, který tomu rozumí od A až do. Nereagoval na tebe? Na někdy? Ne? Tak to bylo na kámošku. Na mě ne. Okay. Ale vím, že jako na něj, myslím, že snad několikrát i reagoval a prostě ty cviky, co on tam třeba dělá a řekne ti, že hej, tohle prostě stačí, vole, víš co? Jo. Tak dívej, jak vypadá, prostě asi stačí, ne? Když je. No, no tak to jo, ale když tam pošleš ty nandrolon do žíly, tak to pak, nebo do žíly, do svalu, tak to stačí, no. Ale mě se zase líbí, že o tom mluví, že? Jo, to zase o mě taky, jo, to se uznávám v tomhle, že je jako takový otevřený, že prostě řekne na rovinu. Já jsi třeba nebyl první, co možná s tím začal tady jako mezi tím z těch větší mluvit, takže, nebo nevím, první to je asi p***, ale líbí se mi, že o tom mluví a pak možná ukazoval videa, jak to dávkovat a prostě to ukazoval všechno, víš, že? Nevím, úplně nejsem zastáncem tohohle. Zastánce tady toho, přesně. Jako asi nejsem taky zastáncem toho, že by to měl úplně jako ukazovat, jak se to jako aplikuje. Mně se nejvíc nelíbilo ale video, jak dával jednou, že něco, že jak mluvil a bylo tam něco, a srovnával nás teďka lidi teď a dřív jakože třeba ze středověku. A že prostě dřív lidi, aby si lovili maso, tak prostě museli jít a lovit. A teďka, vole, prej, ty píčo, ty si jdeš koupit, vole, do Kauflandu, vole, rohlík, vole, ze šunkou, vole, a divíš se, že to, pak, že sedíš celý den v kanceláři a Krisa, vole, já jsem po toho chcípal, jakože. A to měl pravdu. Ono to vlastně on, jako dává smysl. Jo. A on pak, že ty lidi prostě museli, jo, že se museli nadřít na to, aby se nažrali. Jo. Říkal, ty píčo, ty si jdeš do Kauflandu koupit rohlíky se šunkou, vole. Jo, jako to je vlastně pravda. A on mě baví, on mě baví. A jakoby já jsem si najedíval, jakoby, když jsem začínal, tak i některé cviky taky prostě, že jo, chtěl jsem začít, jak třeba, koukal jsem se na něj a jakoby dával mi ty rady. Ale mě hrozně sere, že teďka, třeba dřív ty videa, třeba Aleš Lamka nebo takhle ukazuje nějakou techniku a říká třeba jaký ten kajuch a takhle, tak to má jenom úplně trošku jiný, víš, že najednou ti řeknou takhle to je správně, já jsem se, že to je doposud prostě takhle a najednou, jak jsem to jel, tak najednou ale že on, co je správně všechno. Je taky takový jako relativní, trochu, jako trochu. No, jasně. Hele, takhle, jakože já nechci třeba i ten Grznár, když se k němu vrátím, tak nechci říct, že má všechno na hovno, to vůbec ne. Jakože něco fakt vysvětluje dobře a i mě jako relativně baví to, jak on se vyjadřuje. Jo. Jo, takže taky když prostě vidím videjko, tak se u toho docela bavím. Ale, hele, nevím, třeba ten Kajuch to dělá tak, že prostě to má opodstatnění nějakýma vědeckýma článkama a výzkumama, takže jasně, ty lidi prostě věřej. Jo, a já jako v podstatě já taky. Jo, co si budem.
A pak když tam prostě vidím třeba nějaký holčiny, který si vezmou nějakou gumu a cvičí na zemi prostě, takže tady potom mám prostě naroste prdel úplně neskutečně, tak to je prostě bullshit, že jo? Jasně, to jasně. Dokud neděláš dřepy a necvičíš jako s váhou, tak ti ten zadek nikdy nenaroste. Takže, jasně, takže no. Tak, no. Tak bych se k tomu kde je tvůj vzor ve cvičení? Ty jo, jako z Česka nebo celkově? Celkově můžeš klidně říct. Ale já třeba tak. Hrozně ráda sleduju z zahraničí Annelies Kroes a... To vám asi nic říkat nebude, víš? To vám asi nic říkat nebude, ale holky možná jako vidět budou. A samozřejmě Sýbám, to je legenda, jakože... To vím o koho jde. Já ne. No a jinak z Česka, jako z té fitness scény, musím říct, že mě jako fakt baví Lišák. Jo, že... Líbí se mi ten progres, jak to podává těm lidem, je to takový simpoš, prostě za mě super. Je teď volnej Lišáček, tak kdyby... Já jenom chválím jeho tvorbu. Ale říkám, že kdyby... Kdyby někdo jako kdyby ne, někdy něco, někdo, ale... takže že, jak říká simpoš a takhle, takže... No a třeba z holek ta Kačka Mentěl, mě baví. Tak tu neznám. Taky neznám. Blondýnka krásná. Tak my jakože potom asi když tak. My holky nesledujeme, že jo, takže my... Právě no, my jasně. Spíš jako ty kluky, no, nechceme být jako zaprasáky, že jo. Jo jo, takže už jenom vidím. Čtím, mám to tam plný holek, ty, no. Ty komentáře. Mocinky moc slušinka. Se skládně jako napsal, že tak jako to je taky jako to, že jo. Mocinky moc jakože jsem komentoval Adri, víš, fotku. Že mocinky moc slušinka, jakože to tak jako říkalo jako taky jako trapný to bylo, jako jsem napsal jako schválně, že jo. A Jenýsek kobra. Takže, no, takže vlastně tak jsou teda tady ty tvoji oblíbenci. Oblíbenci, no. Přemýšlím, jako jestli jsem někoho úplně neopomenula. A jako já celkově českou scénu jako sleduju, ale ne tolik, to, jakoby. Jako extra inspirovala. A kam to chceš vlastně třeba dotáhnout s těma sociálníma sítěma? To je hvězda. Nebo sociální nás... úplně neřeknu. Nebo ty, kam to chceš dotáhnout? Jak bys se třeba viděla třeba za 5 let? Co bys jako, kde bys ráda byla za 5 let jako ve tvém životě? Prostě víš, jak to myslím. Ty jo, když jako úplně upřímně, já bych se viděla třeba někde na Bali u moře, jo, abych měla vydělaný prostě balík, Lamborghini, psa, přítele. Vysoký cíle, to se mi líbí. Aby jsme ideálně plánovali třeba rodinu do budoucna, aby jsme neměli krizi, víš, takhle nožky nahoru a válecí šunky prostě na pláži. To je taky můj sen. To je můj sen. Takže tak bych se ideálně třeba viděla za 5 let, ale pokud to vezmu z reálního hlediska. Ano, tak Příbram je taky pěkná. Kamá, ty zdáváme, říkáš, že jsi byl před 10 lety někde, kde to bylo, nebylo to Bali? V Tajsku, a já jsem procestoval tam hodně, jako celou Asii a takhle, já jsem hodně cestoval dřív, no. Ale ty jo, hele, já tady ty otázky jako typu, kde se vidíš za 5 let, jasně, jako 10, to se, nedá se to jasně, nevím, nedá, hele, no jasně. Fakt reálně teďka... Tak řekni, že to napíču otázka, že odpovídat nebude. Že já fakt nevím, jak odpovědět, vůbec upřímně, jako... Napsal David tady ty otázky právě, ať ti to položíme, no, takže jako... David, ještě tady. A já třeba taky na tohle nerad odpovídám, protože... Jasně, to nevíš, no. Já jsem najednou šel, když jsem byl v Brně, jak jsem chtěl být prostě nejlepší judista, pak jsem šel do Prahy, najednou jsem začal dělat modeling, najednou ty vole reality show, najednou jsem influencerovala. Jasně, víš, jasně, že prostě během jednoho roka takových věcí, změní, jasně, jasně. Že už si radši ani ty cíle, nebo cíle, cíle nějaký máš, ale úplně ty vize, co chceš být za tolik a tolik let, kde chceš být. Vědět, co bude, no jasně, no, to je jako to víš, že jo, no. Zaplout jako někam třeba do tvýho osobního života. Ajajaj. Malinko, taky trošku třeba pikantnosti, aby jsme z tebe taky dostali. Teď nikoho nemáš. Jsem jako volná jako ptáček, nicméně, jak říkám, já jsem třeba stydlivá, přijít fakt do fitka a osobně kluka to ne. Že prostě, holky tě žerou, ne? Jasně, byl jsi v reality show, máš takový ten, prostě jsi takový výrazný ten. A ty holky vždycky napíšou, jsi první, komu jsem napsala první, ale jasný. Chceš tvůj barek, kam to je jeden? Tak třeba 115, přerušovaně 2 roky. Já to taky vždycky dělám přerušov. Jo, počkej, ty mi vzdělal, že o tom o vztahu. Nic. Sáhorko tady. Ty vole. No. Poznala jsem hrozně moc třeba fajnových kluků, jak to zvládám jako bez sexu. Přijdeš domů a čeká tam někdo na tebe. No. Ty máš dneska čas, ne, Zbíňo, večer. Ty seš nějaký, ty jo. První půjde Koloušek a pak Sugar Daddy. Že
žádný kluk není 100% věrný. Měla doby sex chat a to už ty holce prostě jako vadí. No, já to dělám srandu. Nikdy, ani vůbec nikdy. No, jenom, nic. Pojď, budem se vodit za ručičku a jasně, já Koltavě. Prostě chci člověka, se kterým budu něco budovat, se kterým budu něco tvořit. A... No pojď, a kolik? Jako, co teda jako chci? Kolik? No, bolí kamtíček, ne. To je dobrý. To by si s ním měla trhací kalendář. To jako...